Začíná pořad Plzeň v kostce. V dnešním dílu se můžete těšit na reportáž o podnikatelských voucherech, podzimní cyklojízdě a ukážeme vám také záběry z Busking Festu, festivalu pouličního umění. Památník významného designéra Ladislava Sutnara teď zdobí areál Západu České univerzity v Plzni. Lidé mohou obdivovat sklo keramickou plastiku Build the Town. Ta je inspirovaná právě známou stavebnicí Postav město od Ladislava Sutnara. Podle zadání děkana fakulty Josefa Mištery dílo stvárnil sochař Luděk Míšek. Použil k tomu 11 kostek, 2 střechy a 1 komín. Zvětšená stavebnice slouží nejen na okrasu a připomínku jedinečného umělce, ale také k posezení a odpočinku. Na Plzeň Busking Festu 2015. Plzeň Busking Fest, tak se jmenuje akce, která od 21. do 26. září bavila lidi v centru západočeské metropole. Na festivalu pouličního umění se představilo 90 účinkujících z České republiky i zahraničí. K vidění byla nejrůznější vystoupení, představili se hudebníci, tanečníci, divadelníci a další umělci a nechyběli třeba ani afterparty v klubech. Na zájemce čekali také workshopy, takže se lidé mohli do programu i sami zapojit. Několikadenní program si navíc užívali Plzeňané i návštěvníci města zcela zdarma. Až do poloviny října mohou firmy z Plzeňského kraje žádat o podnikatelské vouchery. Ty vyhlásila Plzeňská radnice. Cílem projektu je podpořit spolupráci podniků a výzkumných organizací v Plzeňském kraji. Pokud má firma nějaký zajímavý nápad a nemá své kapacity na vývoj, může požádat některou z výzkumných organizací o poskytnutí služeb. Například vývoj prototypu, nebo může požádat o design výrobku, může požádat o služby měření, testování, čili o službu, která pak té firmě pomůže vlastně s inovací buď produktu, výrobku, procesu. A právě částečnou úhradu těchto služeb nabízí podnikatelské vouchery. Firma může požádat až o 75% dotace. Ovšem nejvyšší částka, kterou může žádat, je 150 tisíc, čili je to omezené procentně, ale také absolutně. Ta výše dotace však závisí také na tom, jestli se jedná o malou a střední firmu, anebo o velkou firmu. Vyšší dotaci samozřejmě dostává ta malá firma, malá a střední firma. Žádost mohou lidé podávat do 19. října. Další informace jsou k dispozici na webu bic.cz/vouchery. Úspěšným žadatelům bude podpora vyplacená v roce 2016. Radnice na projekt vyčlenila 2 miliony korun. 51 560 korun získají Křimice na vysázení aleje ovocných stromů. Město uspělo s žádostí u Ministerstva životního prostředí a podařilo se tak sehnat 100% potřebné částky. Tady ta dotace bude využita na nové osázení stromů v aleji Třešňovka. Jabloně, hrušně, třešně a višně budou vysázené po obou stranách polní cesty, která je hojně využívaná chodci i cyklisty a její současný stav prý není ideální. Jsou tam náletové keře, náletové stromy, je tam několik dožívajících ovocných stromů, především hrušní a třešní. Ty je potřeba prořezat, vyřezat náletové dřeviny a osadit nové stromy. Ale ji se začne pracovat v říjnu a hotovo by mělo být do konce listopadu. Stovky cyklonadšenců se sešly v úterý 22. září na Plzeňském náměstí Republiky, odkud pak společně vyrazili na podzimní plzeňskou cyklojízdu. Po sportovním výkonu účastníci akce pokračovali na afterparty na městské plovárně, kde zahrála bez nároku na honorář kapela Pojtín. Cyklojízda má mimo jiné za úkol ukázat, že cyklisté a lidé na koloběžkách mají v městské dopravě svoje místo.
prostory mezigeneračního zařízení Totem regionálního dobrovolnického centra v Kazmějovské ulici jsou nově zcela bezbariérové. Asi 800 klientů z řad seniorů, dětí nebo dobrovolníků teď může využívat výtah, který podstatně pomůže lidem se sníženou mobilitou. Město na něj přispělo částkou 250 tisíc korun. Dotaci ve výši 750 tisíc korun pak přislíbilo Ministerstvo práce a sociálních věcí. Cílem centra je vytvářet pozitivní a funkční vztahy v rámci rodiny i širší společnosti. Pořad Plzeň v kostce je u konce. V příštím dílu si povíme o plzeňské úpravně vody, která prošla modernizací. A můžete se těšit také na záběry z nového muzikálu Viktorka Plzeň.